A tama celou tou, celým tím hovnem jsme prostě vylezli až sem. A tam chudáci borci dole, nevím co tam dělají, ztracení. A je mlha. A tam je hlavní vrchol, ale ten nás nezajímá. No a vemte si jezevčíka, ten má dobrou povahu. Já se klepu celý, ty vole. Tak dáme ještě trošku sladkýho a povrčíme dolů. Vidíte, za 22 korun se dá dostat na takový vrchol normálně. Na tomhle tady jsme celý den. Vařený sníh. Jak se to jmenuje, polárka nebo co to je? Ne, žlutý sen. Žlutý sen? Žlutý sen. Jak žlutý sen? Ty znamená žlutý sníh.